To jsou holky, naši školky. Rovnátkařky. Kde je to? Ne, ne. Ty radomý, takový. Kdo mě zase volá? Čau, mami. Jsem s holkama v parku. Jsem ti to napsala. A čím je nikčím telefonem? No a vlastně, když jsi ještě v práci. No, no, no. Jo, byli jsme s Dančou s ní, na zahradě. Kolik? Třeba asi tak ve 4 nebo tak nějak. Já ti tím se nejsou vysměry. Tak o půle, to je jedno, čau. A je to. A je to. Jak to věc to? Hele, ono to odletělo. Jí krále. Jak dlouho ti to vydrží? Jak jsi? Pepečo! Jo, ty pičo, tohle je Domča, počmíka. Jo, dej mi. To je Domča. Tohle, tohle vůdu. Já ti dám vůdu. Miky, ukaž tam to s těma očima. Já nic neumím. Jo, jo, umíš. Třeba... nadávat. Jo, to umím já dobře, to jsem úplně expert. Ne, nebudem se vyjadřovat, že jo? Vůbec, tady nebudem se teda půjdovat.